za ten sever a vrtník utočí. Skvělá práce, voda. Toží velká hora. Proudu je katastrofa v podání. Takže bohužel, tam se nám nedaří, ale určitě se hraje o každou vteřinku, každý časový úsek. Doufejme, že to končí vyčasá. A my nemáme vodu. Takže bohužel, neplatný pokus a uvidíme, jak se tato situace ohodnotí.